Kuchni se vůně šíří, zázraky se ve hmoždíří, zázraky se dějí. Maminka si chystá věci, bude asi perník péci, bude to ten její. Maminčin perníčak ho znáte, pá, pá, pá. Ten nikde jindy nepečou. Ne, ne, ne. Jste ho denně opupáte. Jo, jo, jo. Přijdeš vám léto utečou. Já a moji sourozenci, řadíme se před kretenci, už jsme se řazení. Chybí tu jen bratr Franta, tento osmířický kvanta, ještě že tu není. Maminčin perník však ho znáte. Jo, jo, jo. Ten nikde jinde nepečou. Ne, ne, ne. Jste ho denně o půl páté. Jo, jo. Dobře. Co ještě?